fotbalu mě dovedl vlastně táta, který taky hrával fotbal, ale spíš na ty nižší úrovni než na profesionální. Možná to tím uspůsobilo to, že pak se zranil, tak už toho pak nechal ke konci a od malička už mě vedl. Když jsem se ho vždycky zeptal, od kdy jsem začal hrávat fotbal, tak říkal, to se nedá říct, protože už vlastně od té doby, co jsem začal chodit, takže jsem kopal do balonu a hrávali jsme spolu fotbal u našich doma a branka byla topení, takže jsme vlastně takhle hrávali a úplně ty začátky byly v Sokolu Višňové, což je malá vesnička u Znojma, a v nějakých 10 nebo 11 letech jsem se přesunul do Znojma. Já jsem vlastně ještě předtím chodil na mládežku na sportovní školu ve Znojmě a když se mě naši ptali, kam bych se chtěl jako dostat dál, tak jsem říkal, že nevím, že bych chtěl hrát fotbal a máma mi řekla hlavně dostuduj, udělej si maturitu a pak už uvidíš, co bude dál. Tak jsem vystudoval vlastně Gimpl, i když jsem se dostal předtím ještě na ekonomku, ale chtěl jsem jít na Gimpl, protože je to takový všeobecnější, když bych měl jít na vysokou potom, tak jsem se vlastně, pak jsem přestoupil semka, dostal jsem se na Baňskou tady v Ostravě, ale tam jsem byl vlastně třikrát při zápisu. Podruhé jsem tam byl, když jsem si říkal, tak se tam půjdu podívat. Přišel jsem vlastně na fakultu a tam mi řekli, že jsem úplně na druhé straně Ostravy. Tak to bylo podruhé, když jsem tam byl, tak jsem se jenom otočil a šel jsem zase domů. A po třetí jsem to šel ukončit, takže to byla taková moje studující kapitola. Spíš to bylo tak, že jsme hráli zápas tady v Třinci a tam byl shodou okolností pan Michal Bělák, ještě ve Znojmě pracoval a ten mi to nechtěl říkat před zápasem, abych nebyl nervózní, že jedu na 20 na repre, tak abych nebyl nervózní před zápasem, abych na to moc nemyslel. Tak jsem odehrál vlastně zápas, jel jsem na 20 na repre a shodou okolností na tom zápase v Třinci byl pan trenér Petr Žela a znal se s mými bývalými agenty a těm řekl, že co to je za hráče, že takový ve druhé lize moc neběhá, že by mě chtěl semka do Baníku. No a pak už to vlastně následoval koloběh asi 2-3 měsíců, kdy to bylo psychicky hodně náročné a jsem rád, že to semka dopadlo a pan trenér Petr Žela si mě semka přivedl. Já jsem byl v té době zraněný, já jsem měl prasklou kusku na maličku po jednom ze soubojů ze zápasu, tak jsem asi 2 měsíce nemohl hrát fotbal, takže to bylo takový na hlavu a ještě v té době mi měl zájem Slovan Liberec, takže to bylo takové přehazování, kam vlastně půjdu, jestli vůbec půjdu. A ještě tam byl ve Znojmě pan trenér Kučera, který říkal, že ať ještě zůstanou třeba půl roku a že pak se uvidí, že mi třeba ještě stoupne cena a uvidí se, protože pro Znojmu, ať je to malý klub, tak pro ně jsou tady ty obchody asi na přežití důležitý. Tak když jsem semka vlastně přišel, tak tady byla druhá liga a odehrál jsem nějakých 19 zápasů, což na 20letýho kluka si řeknete, jo, tak je to dobrý, mohlo to být lepší. Pak se vlastně postoupilo, už ten vlastně rok mě strašně psychicky dál, protože se hrálo pod tlakem, spousta fanoušků, hodně očekávání. A pak ten půl rok v lize si myslím, že jsem na to nebyl psychicky připravený. Jako nemyslím si, že by to fotbalově bylo špatně, ale bylo tam hodně chyb a měli jsme 12 bodů, což je strašně málo. A po psychické ani po výkonnostní stránce si myslím, že jsem na to neměl. A pak mi možná trošku stouplo do hlavy to, že když už hraju teďka ligu, tak proč bych ji neměl hrát třeba za půl roku. No a pak přišla velká facka a šel jsem vlastně na hostování do Ústí, který byl poslední v druhé lize a zachraňovalo se tam. Tam jsem vlastně ani pak nevěděl, co bude v létě, protože se tady změnil trenér, kterého jsem vůbec neznal. Měl jsem tady trenéra Kučeru, pod kterým jsem rok hrál, pak ještě vlastně půl rok tady, takže jsem věděl, co od něho mám čekat. Ten tu vlastně skončil, přišel pan trenér Páník a vůbec jsem vlastně nevěděl, jestli jak se vrátím z Ústí, tak jestli tady budu pokračovat nebo ne.
No a pak vlastně agent volal, jestli mám vůbec chodit na přípravu, že tu mám stále platnou smlouvu a pan Bilák říkal, ať přijdu a že se o to prostě musím poprat, že všichni začínají na nule a uvidí se, jak vlastně výkonnostně na tom budu, jestli tady zůstanu nebo ne. Pak jsem se vlastně vrátil s dobrým pocitem, že vlastně Ústí nespadlo, že jsme tam udělali tu práci, kterou jsme měli. Přišel jsem semka zpátky na přípravu, už pod novým trenérem Páníkem a tady byla šílená konkurence, ať už tady byl Patricio Stronaty, Martin Štendlář nebo Venca Procházka, tak ta konkurence, když se podívám na ligové starty nebo na zkušenosti, tak já jsem byl prakticky holub mezi nima. A ze začátku jsem si věřil, protože si myslím, že ta příprava se mi docela povedla, ale nechci říct, že trenér se mu nepočítal, ale dal mi najevo, že budu až čtvrtý stoper a já jsem prostě v tu dobu chtěl hrát. Tak jsem vlastně požádal vedení, jestli bych mohl odejít na hostování. Ti mi asi až v 7. kole nebo v 6. kole mi vyhověli, že bych mohl jít do Hradce na hostování, tak jsem na to kývnul. A tam jsem dostal další takovou lekci, že hráč na hostování v druholigových klubech třeba moc šancí nemají. Oproti třeba, když máte dva hráče a trenér se rozhoduje, tak radši nechá hrát toho vlastního, než aby hrál ten na hostování. Třeba to už bylo období, kdy to se mnou prožívala hlavně moje přítelkyně, které strašně moc děkuji za to, že mě takhle podporuje, protože to, co ona si se mnou prošla, to by asi moc holek nezvládlo, ať už stěhování ze Znojma za mnou semka do Ostravy, pak půlroční hostování v Ústí, pak další rok v Hradci, takže někdo cestuje na dovolených a někdo po České republice na hostování. A ten rok v Hradci nám strašně dal po psychické stránce, protože jsem třeba věděl nebo myslel jsem si, že jsem lepší než někteří hráči, ale trenér prostě stejně stavěl někoho jiného a stejně jsem věděl, že ať dělám na tréninku, co jsem chtěl, nebo prostě dřel jsem jak mezek a stejně to pak stejně ta šance pak nepřicházela, tak už to bylo hodně na hlavu a začal jsem o sobě pochybovat, jestli vůbec ještě umím hrát fotbal, jestli vůbec ještě dokážu se tím živit, nebo vlastně bavit se vůbec tím fotbalem. Protože když jdete z ligového klubu do druhého ligového a ani tam nehrajete, tak začnete pochybovat. Tak hlavně rodina mě držela. Z těch fotbalových klubů asi jsem s nikým takhle nebyl v kontaktu, ani z hráčů. Jenom vlastně to ani nemáte na nikoho náladu, když vlastně jste z toho otrávený, má to být zábava a jste z toho otrávený, takže nemáte ani chuť vůbec si s nikým nebo být s nikým v kontaktu. I kluci třeba v Hradci tak mě drželi, že říkají, že mi to za chvíli končí to hostování a pak prostě uvidím, co dál. Že jsem ještě mladý a navíc jsem tady měl ještě rok smlouvu, takže v tomto mě drželi oni, ale hlavně přítelkyně a rodina. No, člověk nesmí polevit a hlavně přestat o sobě pochybovat, protože já jsem třeba věděl, že to v sobě mám, ať už jsem byl ve 20 nebo v 21, protože se mě ne každému povede být takhle v reprezentaci a jsem rád, že jsem si tímhle prošel, protože teďka vlastně, když hrávám, tak si toho strašně vážím a snažím se využít každé šanci, která přijde. A když jsme vlastně skončili v Hradci hostování, tak mi agent volal, co vlastně se mnou tady v Baníku bude, jestli ještě chtějí, abych semka vůbec přišel, když jsem toho moc v Hradci neodehrál. A pan Bělák nebo pan Jankulovský říkal, že ať určitě přijdu, že vlastně to, co tu minulou přípravu, že jsme na stejné startovní čáře a uvidí se, koho si pan trenér vybere a kdo tu zůstane. Navíc já jsem měl rok do konce smlouvy, takže jsem si to vyhodnotil tak, že tu zůstaneme, že se o to porvu a uvidím.
Já nevím, jak to, pak prostě přišel zlom vlastně v té přípravě, kdy si nemyslím, že byla zase tak dobrá jako z mojí strany ta příprava. Pořád jsem byl stoper číslo 4, ale říkal jsem mi přítelkyni, že to tady nějak ten půl rok třeba zvládneme a pak třeba v lednu se uvidí, co bude dál. Ani to období nebylo úplně nějaké jednoduché, protože vlastně pořád jsem byl stoper číslo 4, kolikrát jsem se nedostal ani na lavičku a chodil jsem hrát jenom za Bčko, nebo jenom za Bčko. Já jsem byl rád, že jsem mohl hrát a i ti kluci chtěli hrát fotbal a já jsem se začal tím fotbalem bavit. A pak vlastně přišla ta šance od trenéra Paníka, ať už v poháru, nebo pak vlastně se mi povedl pohár v Hradci, nebo s Hradcem doma a od té doby jsem vlastně nastoupil ve všech zápasech ligových. Takže to bylo úplně obrat o 180 stupňů a pak jsem vlastně těmi výkony, doufám, že jsem si zasloužil tu novou smlouvu a jsem rád, že jsem si mohl tady prodloužit ještě pobyt. Tak je to stav štěstí jako takhle hrát, protože když to řeknu popravdě, tak třeba před rokem jsem o tom ani nesnil, že bych mohl být v Baníku. Člen základní jedenáctky, vlastně kolik? 13 zápasů po sobě. To kdyby mi někdo řekl před sezónou, tak se mu vysměju, protože to bylo absolutně nereálný. Jsem za to strašně rád, protože Baník je prostě pojem a nenadarmo jsme tam, kde jsme teďka. O to je to cennější, že hrávám. Tak hlavně velká zkušenost tady je. Ať už v obraně, v bráně, v záloze nebo v útoku, tak je velká zkušenost. Spoustu hráčů už něco zažilo, ať už zahraniční angažmá nebo vlastně spoustu ligových startů a myslím si, že tady je velká kvalita a byla by škoda, kdyby jsme toho nevyužili a nezabojovali o poháry.